Delta Nominator je aktuální jednička genomických redholštýnských býků v Holandsku. Je synem Jacuzziho. Zakladatelkou rodiny byla plemenice Tyu Onyx Nick. Babičkou Nominátora je dánská velmi úspěšná matka býků Tirsvat Bukem Nessie. Ze stejné rodiny pocházejí býci jako například dříve prověřený býk číslo 1 v Dánsku, VH Grafit, nebo genomický býk z naší nabídky Tirsvat Nathan. Nominátor je býk s vynikající mléčnou produkcí při plusovém obsahu mléčných složek. Velmi dobře lze hodnotit dlouhověkost, ale také další ukazatele fitness, jako jsou zdraví vemene, včetně nízkého obsahu somatických buněk v mléce, zdraví paznechtů a nízký výskyt ketóz. Vemena jsou široká, vysoko upnutá, s delšími a vzdálenějšími zadními struky.